Přikázání štěstí. Když jsem šel z hory, kde přivítal východ slunce, řekli ti, kdo se shromáždili u úpatí hory: jsi pro nás inspirace, ta slova mění srdce a ta moudrost rozjasňuje rozum. Toužíme ti naslouchat, pověz nám, kdo jsme. Usmál se a řekl: jste světlo světa, jste hvězdy, jste chrám pravdy, v každém z vás je vesmír. Odřiďte rozum srdci, dejte se svého srdce, poslouchejte skrze svou lásku. Blažení jsou ti, kdo znají jazyk bytí. Jaký je tedy smysl života, ptali se. Život je cesta, smysl i odměna. Život je tanec lásky. Vaše poslání je rozkvest. Být je velký dár. Váš život je součástí historie vesmíru. Život je krásnější než všechny teorie. Život je důvod k oslavě. Život je cenný samo o sobě. Život se odehrává přítomností a smysl přítomnosti je být v něm přítomen. Proč nás pronásleduje neštěstí, ptali se. Co jste zaselí, to také sklízíte. Neštěstí je vaše volba. Chudoba je otvor člověka. Hořkost je plod nevědomosti. Když obvinujete, ztrácíte silu. Když po něčem toužíte, zaháníte štěstí. Probuďte se, že brak je ten, kdo si neuvědomuje sám sebe. Ti, kdo nenajdou vnitřní království, jsou bezdomovci. Kdo zbytečně plýtvá časem, stává se ubožákem. Nedělejte ze svého života živoření. Nedovolte davu, aby zničil vaši duši. Ať bohatství není vaším prokletím. Jak přijmout si neštěstí, ptali se. Neodsuzujte se, nezříkejte sami sebe, neboť jste božtí. Nesrovnávejte a nerozdělujte. Za všechno děkujte. Radujte se, neboť radost koná zázraky. Milujte se, neboť kdo miluje sám sebe, miluje i ostatní. Dlouřešte nebezpečí, neboť odvážní nalezají blaženost. Modlete se, pociťujete-li radost a neštěstí se vás nedotkne. Modlete se, ale neobchodujte s Bohem. A vězte, že vychvalování je pro duši nejlepší modlitba a štěstí nejlepší strava. A jak dosáhneme štěstí, ptali se. Šťastní jsou ti, kdo jsou vděční. Šťastní jsou ti, kdo jsou klidní. Šťastní jsou ti, kdo našli ráj sobě samém. Šťastní jsou ti, kdo přijímají dary s radostí. Šťastní jsou ti, kdo hledají. Šťastní jsou ti, kdo jsou probuzení. Šťastní jsou ti, kdo poznali jednotu. Šťastní jsou ti, kdo se meditaci přibližuje Bohu. Šťastní jsou ti, kdo žijí v harmonii. Šťastní jsou ti, kdo vidí krásu světa. Šťastní jsou ti, kdo otevřeli se slunci. Šťastní jsou ti, kdo plynou jako řeky. Šťastní jsou ti, kdo jsou připraveni přijmout štěstí. Šťastní jsou ti, kdo jsou moudří. Šťastní jsou ti, kdo uvědomují si sami sebe. Šťastní jsou ti, kdo miluje. Šťastní jsou ti, kdo vychvaluje život. Šťastní jsou ti, kdo tvoří. Šťastní jsou ti, kdo jsou svobodní. A šťastní jsou ti, kdo odpouští. A v čem je tajemství v hojnosti, ptali se. Váš život je nejcennější špert klenotnictví Boha. Bůh je špert lidského srdce. Bohatství uvnitř vás je nesmírné a hojnost kolem vás je nevyčerpatelné. Čím více dáváte, tím více dostáváte. Svět je dost bohatý, aby se každý stal bohatý. Nevyčítejte si bohatství. Štěstí stojí na vašem prahu vašeho domu.